já už jsem taky hodně skeptický, jakože mně už přijde, že i kdyby nás trénoval Guardiola, tak my budeme snad jediný tým, kde vyhoří. Jako řešit, jestli Bruno má být kapitán nebo nemá být, tam reálně to je absolutní jediná možnost. Tam nikdo jiný ani nepřichází v úvahu. A hlavně, když tři roky byl Maguire kapitán? No jasně. Tak když ještě kapitán a teraz no, jako totální To, to je jako naprostý skandál, jakože to je přesně to, že kdyby se radši řešilo to, že Shaw, který je angličán, tak za 8 let není schopný být dva měsíce zdravý. No. A to Ani, si vem, tak. kam ty hráči odcházejí, že, jo? že prostě Fred, který u, nás hrál 4 roky základ, tak jde do Fenerbahče. Ti, protože u Chelsea mám pořád takové pochyby, kam vlastně oni směřují, protože to, co tam bylo po tom, co přišel Beli, tak a, bylo jakoby šílený. Se vší úctou samozřejmě McVera jsme tady chválili a zaslouženě, ale prostě jemu nebudeš nahrávat moc při rozehrávce. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vá zdraví na dvojice Velko a Práža. Ahoj, Velko. Ahoj. A dneska jedeme o Manchester United. Bylo v obří derby, nervy drásající zápas, takže samozřejmě to musíme rozebrat. Vyrovnaný, těžce vyrovnaný zápas o, o Manchester. Skončilo to stejně jako poslední deset let. No a samozřejmě teď vítáme Marťa se jako dalšího zástupce fanoušků Manchesteru United a K. Ahoj. Čau kluci a čau všichni posluchači. No a Vilko, co my budeme rozebírat první, první, klasicky na, na Hero Hero, co tam máme za témy a potom i na, i na YouTube. Na Hero se pozrieme, nebo se trošku ještě tak vrátíme k té kůpe, respektive nekúpe. Manchester United, rozebereme si Bruna jako kapitána, keďže po zápase z City se na něho teda, povím to, opäť nějaká kritika rozvířila na jeho osobu. Pozrieme se na bublinu s názvom Marcus Rashford. Už sme tu dneska mali jednu voňavku, takže dáme tu aj další bublinu tentokrát. Pozrieme sa na Decheu a jeho bulvárom teda omilaný návrat, neformu Kasemira a padne aj nějaká odpoveď na otázku Ten Hag out a ak nie, tak čo sa musí stať, aby teda nebol vyhodený. Čiže to budú nejaké témy na hero. Yes, no a samozřejmě, jako víte, Vlko píše články. Martě víš o tom, že velko píše články? Mm, vím, že psával články, mm. ale teď jsem nějaký dlouho nečetl. No to... on je pořád aktivní, on pořád jako jede velký bomby, to, si, to se neboj, takže je to velký článkař. No a samozřejmě tam sledujeme i zápasy live na Discordu, povídáme si o fotbale, anebo i o jiných sportech a tak dále. O takže... Tak, hmm. o čajkách samozřejmě rozbíráme tam i čajky, takže určitě budeme rádi, se připojíte na Hero, Hero No a Velko, co máme za témata na YouTube a čím začínáme? Uh, na YouTube taká ta klasika týmová, povím to poletná, alebo predsezóna, pre toho, kedy je ten týmový podcast, my už za chvíľu budeme sezónu baliť, takže to je taká druhá věc, ale to nevadí. Uh, stále jsme iba v októbri. Baliť sezónu v októbri to už je také prízračné pre nás, by som povedal, klasika. ale nevadí stále tu máme Chelsea. Uh, takže pozrieme sa nejako na tabulku, na účinkovanie United, na to, ako sú zatiaľ naplnené naše očakávania, ako sa darí našim posilám uh, alebo nejakým aktuálnym hráčom, ktorí sú už kádri teda dlhšie. Uh, pozrieme sa na to Manchester derby a budeme sa snažiť nejako vyriešiť, čo je v našom Manchester United zlé. Opäť, alebo stále. Nechám na vás. Takže začínáme teda aktuálnou tabuľkou Premier League a vlastne tou situáciou, ktorú tu máme opäť po lete. Začal by som tým, že vlastne asi každý z nás mal po té minulé sezóně také asi logicky trošku vyššie očekávání. Hrali sme tam pomerne dobré, pomerne dobré, aby som nebol predaný, uh, jako taký, že prehnaný chválenkár, som takto povedal. Prišli zaujímaví hráči, útočník, dvaja záložníci, ľavý bek, bránkár, ktorého sme chceli môžeme sa baviť teda o stopérovi, či mal alebo nemal prísť. Každopádne, každý čakal, že urobíme nejaký ďalší krok, že sa možno nieko priblížime tomu Arsenalu alebo tak. No a to sa vlastne vôbec neudialo. Aktuálne teda máme najhorší vstup do sezóny Premier League za posledných nejakých 30 rokov. 5 výťastiev, 5 prehier, záporné skóre, minus 5, teda 15 získaných bodov. V tabulke sme na 8. mieste, v Lige Majestu, teda absolutně se nám nedarí, mm -hmm. uh, takže Martina, otázka na teba. Ako jsi s tím spokojný? <laughs> Věme odpověď, ale jaké jsou tvoje pocity, jak se pozeraš na aktuální Manchester United? No, udělal jsem tomu takový krásný úvod, že asi se v jako vbízí na to nějak jednoduše odpovědět. Tak jako nejsem rozhodně spokojený, ale je to už taková taková ta fáze, kterou znám xkrát, no v podstatě se to opakuje každý rok že nějak něco čekáš a pak je to jenom horší. Po té minulé sezóně jsem teda doufal, že už je konečně ten směr nějak daný trošku líp, vypadalo to dobře, já jsem jako byl optimistický, já jako bych je klidně chválil, protože to, co jsme viděli vlastně v té pokročilejší fázi loňské sezóny, tak to mělo obrovský potenciál a za mě největší za prostě třeba 10 let posledních, že fakt jsem tomu věřil, vypadalo to všechno skvěle, no ale prostě pak začala nová sezóna a místo nějakého alespoň dejme tomu drobný okručku vpřed, tak jako přišel úplně pát z třetího patra. To je jako šílený, co se děje a jsme zase prostě tam, kde jsme byli. No. Zase si tady povídáme a já jako doufám, že jednou se tady fakt budeme povídat po nějakým trošku úsměvnějším období. Hmm. A jaké si má možno očekávání od sezóny, nebo co si očekával? Hele, nevěřil jsem, že to bude boj o titul. Jo? Jakože, hm, vím, že hodně těch fanoušků tímhle směrem se jako dívalo a teoreticky jsem si říkal že jo je možný že se do toho boje zapojíme ale furt jsem si říkal že tam je nějaká uh, propast mezi Manchesterem City Manchesterem United že bude další sezónu hrát líp Chelsea Liverpool a že to bude jako těžký těžký ale věřil jsem že to bude umístění do top 4 a že budeme jedním z nejvážnějších vlastně vyzývatelů Manchesteru City, alespoň po nějakou část sezóny. Já jako nečekal jsem, nebo když už bych byl nějaký pesimista, tak jsem čekal, že třeba budeme v téhle fázi kolem pátého, šestého místa s tím, že všichni budou tak nějak budovat a málo se bude ztrácet, což se bohužel zatím neděje. Mm. Luky, zhrň tý. co jsi očakával. Uf. A z akej části zatiaľ můžeš hovorit, že tvoje očekávání byly naplněné a uspokojené? Ty pičo. <laughs> uh, tak z čeho je to naplněný, jo? Tvoje naplnění to není asi z ničeho, jako podle mě. Nic pozitívné, nebo nič, co by teda naplnilo tvoje očekávání a zatěl nič? Přemýšlím. myslím? ti priestor, pohodě. Tak jako, co naplnilo moje očekávání, tak jako fanbysaka, který se pro jistotu zranil na dva měsíce. Mm -hmm. Do té doby to byl náš nejlepší hráč sezóny, což potom je o dost věcech vypovídá. Ty vole, a že by mě něco dalšího vysloveně... Jakoby potěšilo, tak... To se asi úplně říct jako nedá. Asi, asi nic, jakoby. samozřejmě třeba hoj, Hojlund pozitivní, co se týče nějaký herní výkonnosti, tak ten se, ten se mi jakoby líbí. Ale samozřejmě chybí tomu víc gólů, ale, ale jako nemůžu asi říct, že by bylo něco, z čeho bych si říct, tak to je pozitivní. Jakoby I ty zápasy, které jsme vyhráli, tak bylo naprosto příšerný. Jakože reálně zápasy proti Wolves nebo Brentfordu. Vlastně jako náš nejlepší zápas sezóny do teďka byl s Arsenalem, ale jsme prohráli. <těk> jakože ty, já, já, fakt jakože ne, nevím, co na tom jako je pozitivní, a za mě jako asi, to asi, jako nic nějak, že bych si řekl, tak jako, to je jako bomba pozitivní, no, jako fan <těk> a zranil se, no. <těk> no. Takže absolutně teda nic pozitivní na tom je najdeme. <těk> nevím, tak jsme na to lepí, jak líp jak Chelsea <těk> a utražili jsme mín, tak asi to, <těk> Já jsem tam prostě směroval, že je asi jediný, trošku, si si do nich kopni, trošku, si do nich kopníme, ale, no. <laughs> ale ako, souhlasím s tebou maximálně. Jinak uh, myslíš si, že bolo akože na městě mať vyšší očekávání po minulé sezóně? Určitě, určitě, jako jednoznačně. Já souhlasím s tím, co říkal Martias, jakože já měl lehce menší očekávání než Martias, ale taky jako, jako nějaká top 4, tak to pro mě byla absolutní samozřejmost před sezonou, protože posílili jsme za mě velmi dobře, Samozřejmě, klasicky já bych chtěl ještě to pravý křídlo, ale, ale jako obecně jsme posílili dobře S silný střed hřiště, přišel Mount s Amrabatem. Stoper samozřejmě chyběl, ale říkali jsme stoper nadstavba, protože přišel Golman, který umí hrát nohama. Přišel útočník takže konečně máme útočníka po několika letech, jako normálního útočníka. No, po několika letech jako Poronskovi. Uh, takže jako za mě velmi pozitivní přestupák. Tam, jako, tam jsem byl spokojený. Jako poslední, co mi scházelo do dokonalosti, byl odchod Maguirea a příchod nějakého stopera, ne Pavarda. Takže, takže to by mi, jako kdyby odešel ještě Megvar do toho Vesthemu a přišel místo něj stoper, ať už by to byl Todibo nebo někdo jiný, tak to bych bral jako extrémně pozitivní přestupový období. A proto si myslím, že i ty očekávání byly na místě. Jasně, ty přestupy se mohly stát dřív, to musel být na začátku zraněný, jo, to samozřejmě neovlivníš, ale, ale mohli se ty přestupy stát dřív, mohli jsme mít už na začátku přestupáku, mohli s náma odjet předsezonní přípravu a tak dále. Na druhou stranu vidíme, Mount tady byl od začátku a nějak mu to jako nepomohlo, že by odjel předsezonní přípravu. na druhou stranu zase otázka, jak moc to bylo důležitý, ale, ale za mě byly určitě na místě očekávání toho, že top 4 samozřejmost, vzhledem k tomu, jak, jak jsme vypadali minulý rok a fakt jsme posílili jako za mě vydatně. Takže jako vel, velmi velký očekávání byly a já osobně jsem očekával jako třetí místo, maximálně druhý úplně, že kdyby, čekal jsem druhý v momentě, kdyby se Hoilund utrhnul. Že kdyby se utrhnul Hojlund, tak jsem čekal druhý s tím, že očekával jsem nějaký třetí, čtvrtý místo, boj s Liverpoolem, o, Liverpoolem a Arsenalem o, prostě o, tu, o tu druhý, třetí, čtvrtý místo. A něco takového jsem, jsem, očekával já, no, takže, což se samozřejmě vůbec neděje a za mě ještě tabulka vypadá relativně pozitivně na to, jaký jsou předvedený výkony. Za mě, kdybychom měli o 6 až 8 bodů míň, tak nikdo nemůže nic říct. Protože výkonnostně, co se našich výkonů, tak kdybychom byli teďka na nějakých, já nevím, kolik máme, kolik máme bodů velko? 15. No, podle mě, jsem měl nějakých 8-9, tak by to bylo jako odpovídající těm výkonům, minimálně z mýho pohledu teda. To bys nebyli 17. No, ale, ale, to za, ale tak víš, když se podíváš na ty zápasy, tak 3 body z Vols, my jsme byli suverénně horší, tři body s Bramfordem, my jsme byli jednoznačně horší a úplně zachránil, a to máš hned 6 bodů. Víš, jakože, a to máš 6 bodů minus a to jsi na nějakých 9. A, a, dobrý, i kdybyste zápasy demízovali, tak máš minus 4 body, to seš furt na 11. A dejme tomu těch 9, 10, 11, něco takového, tak to by bylo optimálně, co my jsme si zasloužili za ty výkony, což je druhá polovina tabulky a to podle mě zatím momentálně předvádíme. Takže je to jako naprostá tragédie, v skupině Ligy mistrů je to naprostá tragédie prohrát prostě s Galatasarajem, kde jsou vysloužilí hráči, kromě kardio, který prostě celou kariéru je výborný, ale většina jsou prostě hráči, který jako by nikdo ve finále nechtěl, plus ještě teda záhaj, taky je dobrý, ale víš, že hráči jako Toreira, Oliveira, tak jsou borci, co prostě v Evropě nehráli, nebo v těch top ligách. No, pak tady máme Kodaň, to prostě jako vyhrát s Kodaní tak, že v, v nastavení ještě chytá ona na penaltu, to je absolutní ostuda. Vůbec se dostat do takovéhle fáze, to, to je prostě ostuda úplná. A to znamená absolutní tragédie v Lize mistrů, absolutní tragédie v premiéře, kde ještě bodově jsme na tom podle mě mnohonásobně líp, než bychom si zasloužili. Takže, takže asi, asi jako tak, je to jako extrémní zklamání a vlastně to, co fungovalo, minulý rok, tak nefunguje. Lisandro, který byl minulý rok skvělý, tak je dlouhodobě zraněný. Samozřejmě byl i v druhé polovině sezóny. Zranil se nám do toho Varan, pak to vypadá takže že naše stopářská dvojice ty vole Evans McGuire, což je jako naprostý skandál. A, a, prostě Casemiro, který byl minulý rok náš jestli ne nejlepší hráč, tak druhý nejlepší hráč, tak je letos absol, absolutně příšerný. A nefunguje jako prakticky vlastně jako vůbec nic. I Rashford, který mu to fungovalo, tak, tak ten letos vůbec nefunguje. Antony ten je furt tragický, tam se jako nic nemění ani měnit nebude. A si drží svůj výkonnost fantasticky no a asi tak, no, takže jako za mě, já, já už jsem jakože rezignovaný, no úplně, já věřím tomu, že my můžeme dát top 4, já tomu věřím, protože ví, vím jak vím jak ty sezony probíhají, ono to stačí na, víš, že stačí, aby se holund chytnul, padne pár gólů, občas to tam něco padne Rashfordovi, uvidíme, co má až se nám vrátí po zranění, třeba bude dostávat šance z pravé strany, Jo, prostě, že uvidíme, vrátí se Varan, vrátí se Alessandro, no to bude taky vypadat líp, a, ale, ale podle mě jako jakákoli šance na nějaké, na to, co my jsme očekávali, že třeba, ne že úplně boj o titul, ale minimálně zapojení se do toho nějak lehce z dálky, tak to se jako určitě dít nebude a, a to je za mě jako velký zklamání. I, i toho celkového progresu prostě, my ne, že jsme se neposunuli, jsme se prostě vrátili o tři kroky dozadu, no, což je jako hrozný. Mm, Marťas, Práža byl dost negativní a vlastně dost kritický, co se týká těch predvegených výkonů. Vnímaš to aj ty tak, že je to fakt až taká tragédia, alebo ti to přijde, že je to až moc od Lukyho? No, já jsem takový, že se snažím vidět hodně pozitivní věci a nebo aspoň něco na tom najít, ale ve výsledku já jako souhlasím s velký části s tím, co říkal Práža. Uh, Naopak no si myslím, že třeba byl až moc pozitivní z hlediska těch posil. Jako já neříkám, že to bylo nějaký špatný, to jako ne, bylo to dobrý, jenom já jsem právě doufal, že se zapojí dřív, nebo že nebo celkově jsem doufal asi možná i v některý jiný hráče, nevím, ale... Jako tak v jiných hráče to... jsme doufali, a my, my to vždycky tak ale hodnotíme, že mm. aké posty byly priveděné. to, a jo, už těch hráčů to... necháváme většinou teda na Uh, akože povíme si, že no, no že dobré, že kúpili záložníka, akého chceli, tak už jim to necháme, hej? Ale hlavně že ho koupili, hmm. tak se to, to snažíme často my hodnotit. Uh, a ti hráči prostě přišli, hej, na ty posty. Přišel na útočníka, přišel na záložníka, takže v, v tomto směru zemí Akože hovoríme, že máme vystarané a už tých hráčů vybírajou oni, ale myslím, že aj luki by si rekla představit do zálohy jiného hráča, možná i do útoku a tak dále a tak dále. Ale já já to toho rozumím, no. hmm. A právě jako z hlediska těch výkonů to je jako vlastně úplně přesný to, co tady Práša řekl, protože já když jsem se zamýšlel nad tím, co bych řekl pozitivního, tak mě právě napadlo to, že si myslím, že tabulkově jsme na tom ještě líp, než bychom si zasloužili. My se tady můžeme smát Chelsea, která je pod nama, ale třeba mě se ta jejich hra líbí možná víc, než hra United, respektive oni jako nehrajou špatně, jenom ty výsledky mají možná horší. A naopak United si myslím, že některé ty zápasy zvládly způsobem, který vlastně fakt jako mohl skončit alespoň tou remízou. V podstatě ve všech těch zápasech, který United vyhráli, tak já si teď nevybavu nějaký, který fakt jako měli vyhrát, že byl lepší jo, proti Sheffieldu nebo jako těmhle týmům ze spodku, jakože Sheffield, Nottingham, Barnley, to jsem myslím všechno vyhrálo, ale mm -hmm. nevybavu si, že by tyhle ty zápasy byly jako zvládnutý nějaký stě, že stejně tak s tím Brentfordem, jak Praža říkal, ale prostě obrat tady díky McTominayovi, který prostě předvedl svůj nejlepší okamžik za dlouhou dobu, a tady jako nemáš žádný to světýlko jakoby v těch výkonech, že tam vidíš furt odvracení nějaký katastrofy a já v podstatě u těch zápasů, který United prohráli, tak já ve výsledku si nemyslím, že hodně z nich měli možnost získat alespoň bod. Naopak v těch zápasech prakticky ve všech, co vyhráli, tak si myslím, že v každém vlastně získali možná víc, než měli. Jo? Že to vždycky to bylo třeba 1,5 bodů, někdy možná k těm dvou budíš. Ale nebylo to jako dobrý a fakt jako to štěstí měli v těch zápasech a proti soupeřům, který by měl tým jako United herně jako neválet, ale alespoň se to nějak prostě rozumně pojistit, ale vždycky tam bylo něco, co nevím, co jako fanoušky, jako my asi nebavilo a ne nechalo jim nějakou, nějakou tu důvěru, že prostě to bude lepší a že takhle to půjde. Bylo to v podstatě furt jenom odvracení nějakého průseru, který to vždycky nastával a nějak to vždycky no, většinou vyšlo. Stejně tak s tou kodaní. Jo. Jako já úplně tady zaším, souhlasím s tímhle hodnocením a těžko se hledá nějaký pozitivum vyloženě z hlediska výsledků. Mm. Souhlasím. No, jako po té kodaní to celkom vybuchlo. Já jsem byl také velmi rád za Onanu, ale jsem ja som bol asi rád za Onanu, že to chytil. ještě více jako za to, že jsme vyhrali, přiznám sa. když to tak mám povedať, pretože sa oslavovalo, ako neviem, takýto hype nabralo, ako by my sme teraz, ten ona chytil penáltu proti, neviem, Bayernu Mnichu alebo Barcelone a vyhrali sme. A ako keby si ľudia neovedomovali, že my sme vlastne doma porazili Kodaň 1-0. Hej, ako, to je za mě obrovský, obrovský prúser. Do toho ten výbuch z Galatasaray s Bayernom Mníchov, ako dobre, uhrali sme 3-2, človek si povie, že celkom, celkom, že fajn s Bayernom 3-2, ale ty zápasy, keď sa to fakt pozrieme, či je to výhra s Brentfordom, alebo uh, ta posledná výhra s so Sheffieldom, výhra s Wolves, s Nottinghamom, to jsou všetko zápasy, keď jsme vyhrali o gol. Hej, ako hmm. to, to, je, my nedokážeme poraziť posledný Sheffield. My, my sa ešte Barley nás prehráva. Barley nás prehrálo. Normálně mm -hmm. Barley nás prehrálo, Barley, které je 19., Sheffield Trápenka, 20. můstvo aktuálně, Nottingham aktuálně 16. Mužstvo. Uh, OK Vols, teraz jsou taky, že OK, jsou 12., ale celkom pozitivní, Dalo by se povedať. A s nimi vyhráme jen vďaka Varanovi a vďaka tomu, že neodpískali penaltu na Onanu. Sú, my máme za sebou poměrně lehké zápasy a my jsme minulé může být vťační, že máme tolko bodov to je, to je velmi, velmi zlé. Takže sám neviem, že kedy vlastne budeme hodnotit United akože pozitívne, akože veľmi pozitívne a ideálne pozitívne aspoň v horizonte dvou rokov a nie iba v, jedne, v, rámci jednej sezóny, protože my jsme ešte vlastne za 10 rokov nemali dve dobré sezóny po sebe. Neviem, či si to uvedomujete, ale Skutečně to pravda. Ček, my jsme neměli ani jednu, jakože vysloveně, jakože fakt dobrou, dobrou. My jsme měli takovou, že. No ale. Tu to, jednu, partný, je to to pozitivní, no. že. Tve, OK, tohle je docela dobrá sezona, na který se dá stavět dál. Ale jako samostatný, mm. když odnočíš tu sezonu, jakože samostatně si pojedeš za těch deset let, tak ani jedna sezona nebyla top. V ani jedné sezóně jsme nebojovali o titul. To, že no, jsme byli si. druhý, to nic neznamená, když ztrácíš 30 bodů. No, no, jasné. Ale vraťme víš... že Ať jeden že, no, tak po té katastrofě jsme konečně urobili krok vpřed. Ideme ďalej. No, jasně. ale to, vlastně je, nikdy to, to je dnešný. sezóna, nikdy který by byl Tottenham šťastný, že vyhráli, víš, co tady nějaký pohár, který ve finále nikdo nezajímá. Mm. Jako mě úplně upíče, sorry, jestli nechci být prostě, mě úplně jedno, jestli vyhrajeme Cup nebo ne, mě to nezajímá. To, absolutně mě to nezajímá. Uh, to je prostě jenom o tom, že v ten moment si řekneš, ty jo, super, na tom se dá stavět, uh, vítězná mm. mentalita, bla, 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 je hezký, že máme ten uh, pohár a pomůže nám to v progresu. Ale jak jsem říkal, že to je věc, na který jako můžeš stavět, ale ve finále, koho zajímá, jestli jsme minulý rok vyhráli Cup, Absolutně nepostatná trofej, absolutně k ničemu, je to každému jedno a v momentě, kdy jsme se neposunuli, k čemu ti je League Cup? Jako? Nezajímá no, taky se neposunuli, nikoho... tak to potom nezajímá. No, nikoho to nezajímá, absolutně. Mm. Je to pravda, no, takže nehorší na tom to, jako povedal vlastně Marta, že nemáme ani takéto svetelko na konci tunela, o které mm. bychom se tak, tak že má nějaký ten bod záchytný, že jdeme po něm, že možná jsme se opět přiblížili, že sice jsme prehráli alebo něco, ale že pozrite, už jsme blížší opět. Hmm. Než také tam nie je a skôr by som povedal, že se ešte vzdialujeme. A... sám neviem, čo nás vlastne čaká v najbližších, najbližších kolách, týždňoch, mesiacoch, ale rozhodne pozitívny. E, uh, nemôžem byť, treba byť proste kritický, prostě je to, je to tak. A mně sa veľmi páčilo, ako ma jeden fanúšik nazval, že som fanúšik úspechu. Pritom faním United v tom najhoršom období, akom sa dá. Ale fanoušek úspěchu, lebo kritizujem United. Dobre, každopádně, to byl nějaký takový úvod. Pojďme teda na to Manchester derby, které se odhrhalo cez víkend. My jsme ho v našem útorkovém podcaste v rozkecánu nerozoberali schválili, lebo jsme si ho chceli nechat na, na toto. Marta, sprali jsme 0-3, Halan nás opět rozobral na součástky. Nebyť Onanu, tak možnou prehráme aj 0-6, nebo 0-5, buďme upřímní. Ako ty hodnotíš toto porovnání síl dvou Manchesterů? No, tak jak to hodnotit? Ty vlastně do toho zápasu jdeš stejně s tím, že asi jako nevěříš, že v současné chvíli máš šanci nějak ohrozit City, ale jako může se stát, že to je prostě něco takového, že si říkáš, jo, tyhle toho třeba brajky. bude ten zápas, který něco se stane, jo, jako že něco bude dobrý ale ve výsledku ty máš tuhle tu naději fakt třeba 20 minut, pak se začnou jako si ty víc probouzet a ty vlastně vidíš, že nemáš na ně jakoby v žádným prakticky herním směru. Já jako jsem měl radost a akorát z toho nej, který když tam jako chytil ten první, tu první šanci, jak to vyškrábil tomu Halandovi, tak to, to jsem si říkal jako jo super, tak jako že se chytí, ale celkově jako to je prostě taková ta tvrdá realita, tam jako nemáš ani tu bojovnost potřebnou, tam nemáš kvalitu, tam nemáš jakoby žádný systém ani nikoho jako v podstatě na se, kdo by to změnil a v podstatě, já nevím, potom gól už bylo jasný, že United nemají na to, aby něco s tím zápasem udělali. Nebo jako doufáš, že pak třeba bude druhá půlka a že najednou na ně vletí, uvidíš aspoň nějaký ten zápal, něco takového, ale jako nic takového vlastně od současného klubu ani vlastně moc nečekám, což je vlastně možná to nejsmutnější, že v té minulé sezóně alespoň bylo vidět, že třeba i když to nešlo, že ti hráči makali, nějak to všechno šlo, ale teď je to až moc jako odezdaný. My paradoxně teď můžeme velebit hráče, který jsme před pár měsícama odepisovali. A to neříkám, jako, že hrajou nějak fantasticky, ale jako reálně v posledních zápasech je mega jedna, nejlepší hráč, nebo jako jeden z nejlepších. A stejně tak ten Onana, který prostě každý kritizoval a to je právě strašně smutný, že ti hráči, kteří tam mají daleko větší kvalitu, tak bohužel ji vůbec nedokážou předvést ani jakoby ve zlomku svého potenciálu. Mm -hmm. K tomu Maguerovi, samozřejmě teda nás podržel v těch troch zápasoch a jako si povedal, že fakt patří k tomu nejlepšímu. já by som něco do nějaké prehrané chvály, skôr by, som to to obrátil, by som to obrátil do toho, že je to asi smutné, Hmm. Že právě on je naším nejlepším hráčem, ale. Ale a, jakože, a ještě já do toho jením, Ale jením. Je je jo, jo, já zároveň do toho doplním, že hm, ty ale vidíš, že to absolutně nemá žádnou šanci, aby to trvalo dlouhodobě. Myslím ty výkony McVera. Protože on v čem je dobrý? Je dobrý uh, ve vzduchu. Hmm. A prostě on ve vzduchu ale vždycky byl dobrý. Ale tam přijde pár, pár uh, soupeřů, kdy ho tam zase někdo vymatá, on tam, víš, ty prostě víš, že to nemá, že na tom nemůžeš stavět. Že to v žádném případě není věc, která by mohla, která by jenom měla malou šanci na to, aby to trvalo dlouhodobě. V momentě, kdy tohle víš, tak z toho ani nemáš radost, protože víš, že čistě typologicky je ten hráč absolutně nepoužitelný do vysoké obrany, kterou my hrajeme, do vysoké linie. A k čemu tě je potom, že ten hráč zahraje dobře? Samozřejmě super, že zahrál dobře, já ho chválím, o tom žádná ale pro tebe jako pro klub to je to vlastně jako úplně jedno, že stejně víš, že po sezóně odejde a, a, že se jako na tom absolutně nedá stavět. No. Mm -hmm. a hlavně máš tam tu nějakou kolkou čtvoročnou historii výkonů, jak se nemýlím. No, no jasně, někdy. Jako... Asi čtvor, si... že prostě si pověš, že OK, odohral dobré, ale to je hrozně málo, za, jakože tři zápasy a porovnat si poslední tři roky, dajme tomu, protože ten mm -hmm. první byl celkom ještě OK tak ty si poveš, no OK, tak tři dobré zápasy, ale co ty tři roky, co tu boli, jakože jako ti to dává nádi, že se hráš na kopně po troch podprůměrných sezónách? Je to... a, a hlavně proti soupeřům, mu to vyhovuje, kde, který hrajou duchem a tak dále, až budeme nastupovat proti kombinačním týmu, tak to bude úplně stejná tragédie, jako to byla doteď. To, víš, jakože tam jako se nebude jako nic, nic extra hmm. měnit, no. Hmm, no právě. A když sme ešte vlastně pri tom, tom, Manchester derby, tak ono, ako sme už povedali, že vlastně Maguire je teda poslední udobí náš nejlepší hráč. A ďalšia je tá, že hoci Johnny Evans bol pre mňa vždycky sympaťák, ale jít do Manchester derby na papieri s obranou Lindelov v back, Maguire Evans stopéry, je si pripadám, ako keby som v roku 2005. Ku všetké úctě, no. úcte, ako to je, to je fakt to je až také, že tragikomické. Ako já ja chápem, že jsou tam zranenia tých hráčov, ale potom ten hák ti povie, že vlastne Evans Maguire bolo taktické rozhodnutie a preto nechal Varana sedieť. Ako, neviem, mě, mě tu príde fakt, že až, až, to komicky vyznie, keď to číta, že teraz pozrieš súpisky a já vím, viem, že mena na súpiske nie sú všetko. Hej, ale prostě zbadáš tam toho Maguirea s Evansom a ty vieš, že to už je prúsr, že a keď odohrajú dobrý zápas niekedy, ja nevravím, že nie, však Evans odohral dobré zápasy, ale toto by se malo udiať sem tam za rok, alebo alebo by se to ani udělat nemalo, aby takýto dva hráči vlastne nastúpili za ten klub a nie aby ešte ťahali reálne nejakú sériu zápasov, kedy hrajú v základe. A ještě možno jsou aj dobrí. To je prostě, toto je ten prúsr, že na teba, za teba nastúpi v zostave Maguire s Evansom. Ku všetké úcte k ním. To je prúsr. Aspoň za mě. Nevím, ako to vnímaš ty, Martias, ale... A když jsem vygledal z zostavu, tak jsem si povedal, prepána Jána, kde jsem? Bez ohledu na to, ako ty hráči hráli v lošších zápasoch, i je čeliť mužstvu, ako je City, pověř si, pre Boha. Jo, ta sestava, to mě taky úplně nepotěšilo a vlastně ve výsledku s tím souhlasím, co tady říkal. Já jako nějak jsem se v posledních letech snažil najít třeba i něco pozitivního často na tom herím, že jsem věřil, že to není až tak jako zoufalý, jak to předvádí. A třeba jsem si říkal, že když by na chvíli seděl, nebo byl takový ten stoper číslo 3, tak jako, že by to nějak zvládl, byť jako není to prostě hráč za 80 mega. Ale stejně tak třeba jsem se zastával nějak McTominay nebo těch hráčů, ale v tom smyslu, že si myslím, že by dokázali být dobří třeba squad kteří prostě naskočí ti na jeden, dva zápasy a pak jako dobrý, jo. Že není to, jako nevěříš, že když on dá prostě dva góly během pěti minut na hřišti, takže tohle dokáže jako něco takového fantastický dělat opakovaně a já beru jako tyhle hráče i Evance jako dobrý záskok, když je prostě nějaký pruser, když je vlna zraněných, nebo prostě když aktuálně potřebuješ někoho pošetřit, ale nemůžeš tam tyhle hráče dávat každý zápas, protože oni jako reálně ti uká jsou schopni ukázat nějaký ten svůj dalo by se říct výkonnostní aktuální strop, ale prostě ne ukazovat ho pravidelně. A Evans prostě už má nějaký věk, Megair Buďme rádi, že teď mu to nějak jde, ale jako jasný není to prostě stoper, který ti tady najednou bude prostě bude vyhrávat souboj s Hálandom. Třeba, ale to stejně i tak ten Lindeléf, jo. Vůči němu jsem vlastně ve výsledku ještě víc kritičtější, jak vůči Megajerovi, protože ten mě jako neskutečně vytáčí tím, jak je slabý, jako, nebo ten je snad ještě víc nejistý, mi přijde, že v něj jsem furt věřil, že něco jako může ukázat, že nevím, jako když by třeba vedle něho byl někdo jiný než Megar, že by to šlo, stejně tak jsem Megarovi věřil, že když vedle něho byl někdo jiný jak Lindelof, ale nevím, jo? jako ono to fakt nějak nefungují těchto hráči jako jednotlivci a už jako vůbec ne pospolu, jo, stejně tak prostě, když tam před ním máš právě toho McTominay, tak tam máš jakoby čtyři hráče, kteří v podstatě nemůžou hrát v nějakým jiným zápase, než proti nějakému soupeři třeba v Líkapu, když šetříš jako síly a ne v mančesterském derby. To je jako, já nevím, jestli nějaký fanoušek reálně, když pak viděl tu sestavu, tak věřil, že to může dopadnout dobře. Ty jako můžeš doufat, že prostě to nějak odvrátíš x centru, pokryješ to, nějak to zabetonuješ, ale prostě ze současnýma City, když tam máš jako daleko mladší, živější hráče, kteří prostě mají herní styl, kterým vlastně tyhle hráče totálně jako zničí, jako prostě Lindolev nebo Evans, tak nevím, já jako je to smutný, nechci být až tak jako kritický, protože částečně tihle hráči trpí za to, že ostatní i tak nemají formu a jsou zranění, mm -hmm. ale jako, když se celkově na to podíváš, tak prostě tohle jako nejde brát pozitivně. Jediný pozitivní, co mě z toho napadá, je, že až se vrátí ti hráči, takže to bude prostě lepší. Nebo nebude to skvělý, ale prostě bude to lepší než tohle. Mm -hmm. Já bych to ještě tak možná tak dodal takovou poznámku, že uh, z té stvory, co ty jsi změnil, tak vím si představit, že například o fungujícím týme, alebo v nějakom zápase, možno ta jedna individualita z tých štyroch dokáže aj zahviezdiť. McTominay vieme, že v istom systéme, v istej fáze zápasu ti vie niečo ponúknuť. možno aj Maguire ti vie niečo ponúknuť, alebo sem tam odohrá nějaký dobrý zápas. Lindelof deto. Ale keď to všetko nakombinuješ do jedného zápasu a dáš tam tie štyri, poviem to, dosť pochybné individuality, do jedného, do jedného zápasu proti Manchester City, najlepšiemu mužstvu na svete, to vie, že to smrdí Pruserom protože oni vedia vystřelit v jeden okamih, mať mít nějaký hvězdný moment, dobrý moment, ale to prostě neukazují dlhodobo, permanentně a aj ten možná hvězdný moment nie je světové kvality. Hej, to je také jo. že jednouky mezi slepými. Ale když ich dáš ty seba a to nevrávím, že teraz ostatní hráči předvedli nějaké super výkony alebo že mají ideálnou formu, to určitě ne, ale fakt keď se tak papirov na tu súpisku a vidíš tam ty jména, tak ti jasně, prostě to ti hned blikne, že v tom týme něco není v poriadku. Jo, mě jako u tohle napadá se trošku vrátit i do té minulé sezóny, kdy vlastně byla rozpojená ta dvojice McFred a prostě když jste viděli McTominay s Fredem, tak bylo vidět, že to jako fakt nemůže fungovat, ale jakmile tam byl prostě vedle Freda Casemiro, který byl jako dobře, tak ten byl jako v neskutečné formě ale prostě, když tam byl někdo vedle nich a nehrála tahle dvojce spolu, tak to jako výsledku nějak dokázali fungovat hmm. a ten hráč byl ve výsledku i třeba dobrý, jakože konkrétně Fred z Loni, jako neměl jsem s ním nějaký velký problém a to třeba i když vidím vlastně tu dvojici Lindelev, Meger, ať už jakoby kdekoliv jsou, prostě, že jeden hraje na kraji nebo ne, tak tomuhle jako já moc nevěřím. Já věřím, že když by prostě vedle sebe měli někoho jiného, takže by to jako mohlo fungovat, ale tihle hráči si vůbec nevyhovují, stejně jako ten Megfred. Tak teď jako bohužel Casemiro nemá tu formu, tak je to jako taky těžký, no. Ale taky není už Fred, jo. No jasné. Luky, ty se pozrieš na tu soupisku proti Manchester, jako proti Manchester City, zbadáš tam Maguire, Evansa, možno Lindelofa, McTominaya, a ku ako akože čest, že v jaké formě vlastně hrajou, lebo fakt to možno jsou za poslední měsíce naši nejlepší hráči. Ale jako vravím, že něco to asi odzrkadluje. No, no jasně, a já se jenom vrátím k ten Hagovi, jakoby říct, že hra Evans místo Varanea, že to taktický tah. To povedal, to povedal. To, jakože pokud to myslel vážně, tak je prostě úplně mimo. Neviděl, omlouvám, jsem, jakože... neviděl jsem emoci, jako to, jako to rozprává. No, ale i jsem jenom, to prepisoval, já, já taky nevím to. A v momentě, kdy tohle myslí, a to já jsem velký zastánce Ten a pořád jsem jeho zastánce, jo, jakože. Ale říct, že vlastně nejde o to, jestli to je Maguire, Lindelof, Evans, kdokoliv z těch tří, nenasadit varana, že je taktický tak, tak to nemůže říct člověk, který tohle myslí. To nemůžeš myslet vážně. To prostě nemůžeš myslet vážně. To, to, to je prostě absolutně mimo. To je jako kdyby řekl, že na 100 metrech vle, předběhneš auto. To prostě není možný. Hápeš? Mm -hmm. Pokud to samozřejmě rozbité a nerozjede se. Ale to je, to je prostě úplně mimo to je jako jediný důvod, v momentě, kdyby varan neměl hrát, tak je, že je zraněný. Jediný důvod, kdy Varan nemá hrát, jinak jednoznačně musí hrát. I když nemá formu. Prostě on musí hrát zvlášť když není v týmu Lisandro, který ještě jakože, mně se minulý, minulý, rok třeba líbil Lindelov, když hrál s Lisandrem. Mně se, hmm. se, fakt minulý rok Lindelof líbil, letos je zase úplně, úplně mimo, ale minulý rok se mi relativně líbil, a to já ne, nejsem jeho velký fanoušek, ale minulý rok se mi relativně líbil, když byl vedle Lisandra, který tam všechny sekal a mně to přišlo, jak kdyby Lindelov si řekl, ty vole, já taky můžu do někoho strčit. Nemusím být jenom metr od hráče vždycky. A jak, ale on v momentě, kdy hraje s kýmkoliv jiným, a to myslím i Varana, tak je Lindelof úplně jako mimo. Ten týpek prostě odmítá chodit do souboju. To je prostě Ezil na stoperovi. A je to od, zač od té doby, co přišel. To je od té doby, co přišel, on nechce jít do souboje. On se prostě bojí, ten týpek. To je, to je jako reálně to je, podle mě to je mentální blok, to je prostě jenom na práci s psychologem, kdy, kdy, tohle je reálně jeho nej největší problém. Ten týpek je fakt dobrý. On má mentální blok, že nechce chodit do souboju. To prostě není jako možný. A Paradoxně jediný, kdy chodí do sobojů, tak je v momentě, kdy, je, kdy je s ním hřišti Sandro. Ale jako říct, že nehra, že nehra je varan z taktického tahu. Jako já, já neříkám, že jsme vyhráli. My stejně na city nemáme. Stejně jsme mnohem horší. Ale jako nastoupit tam s tímhle, to je, to je jako absurd. Já jsem tak rád, že jsem byl toho zápasu byl v letadle a nemusel jsem to vidět. Protože mm. to. Já jenom bych viděl tu sestavu a bych si řekl. Oh. Dobrý. Takže já jsem jenom přistál, píplo mi 3 a říkám, no ještě jsem letěl, jenom bych se zbytečně bych se rozčiloval. Takže, takže asi, asi tak, no a, je, to, i to jako prostě smutný, no, že jako vlastně jako nic nefunguje a vlastně mění se manažeři, mění se hráči, mění se prakticky všechno, ale deset let jako vlastně No, investují deset, se peníze. Jo, investují se obrovský peníze. Ať se na Glazerovce nadává sebe víc, ať si berou dividendy, ať si vyplácí, co chtějí. Investujeme jako jedni z nejvíc na světě. Stejně jsme deset let na tom špatně. Takže jako glazerovci, neglazerovci, prostě chyba je prostě někde jinde a určitě není v tom, že bychom investovali málo peněz. Protože investujeme obrovský peníze. To, jaký se vybírá. Můžeme se bavit o tom, že kam jsme ty peniaze investovali, do jakých hráčov, kdo ty hráčů vyberal, tam samozřejmě môžu mať oni na to zásadný vplyv, mm -hmm. ale čo se týká množstva penězí, tak dámy a páni, jak jsme urobili top, top 10 za 10 rokov já ja verím tomu, že jsme, no, teraz ta Chelsea trošku skočila, určitě, mm -hmm. ale jsme v top 3. No, určitě verím jsme v top trojce, jako to jednoznačně. A že my vlastně uh, za toľko prestupových období nie sme schopní, ako by povedal Jose Mourinho, vybudovať tu football heritage uh, a potom to iba vhodne doplňať, ako to napríklad robí Manchester City, je veľmi zlé. Je veľmi zlé, lebo ty musíš za 10 rokov niečo vybudovať a chceš byť úspešný klub v dnešnej dobe, musíš tam mať nejaký základ, ktorý pomaličky obmieňaš, ako to robí Liverpool, hoci ty mali aj nejaké horšie sezóny, nevrajím, že nie, ale stále vyhrali Ligu majstrov, vyhrali titul, čo by sme na to my dali, alebo ako práve Manchester City, že prostě pomaličky vybuduješ niečo, investuješ a potom si to dopolňaš. My doplňame, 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 ale vlastně nic sme nevybudovali a tu máme 10 rokov od odchodu Sir Alexa Fergusona. Vlastně už skoro 11. A to je vlastně velký prúser. Ak by začali tie prestupy, tak si môžeme teda nejako zrekapitulovat, co sa teda udialo behom toho letného prestupáku. Prišiel Hojlund, prišiel Mason Mount, Andreu Nana, prišiel Amrabat na hostování s opciou, Bindy ako náhradný golman, zdarma Johnny Evans, teda podpísal kontrakt a na hostovanie prišiel aj Sergio Regilón. Čo sa týká odchodov, tak tam je Elanga, Dean Henderson, Fred, Matej Kováš, Alex Tejes, potom tam máme nejaké odchody za nejaké směšné peniaze, to je Zidan Igbal odišel definitivně už aj Erik Brandon Williams, Greenwood hostovačka v Hetafe Phil Jones definitivně ukončil teda našou kariéru. Tuan Zebe aj Davide Chea. Ale věla peněz se teda nezarobilo, ale odišli hráči, kteří teda asi odíšli mali, takže a to jsme určitě teda všetci spokojní. Marťas, nemusíme už teraz řešit to, že vlastně kto prišiel a že či bylo správně, ale z jaká možnost hodnotit ten přínos těch posil už konkrétně? E, můžeš nějakou klidně radou, ale nejprve nějakou všeobecně hodnotit, že to taky nějakou nejvac páčí, kdo to taky nejvíc zaujal, zklamal a podobně. Jo, já jako, když moje první myšlenka je, že v podstatě ten tým se stal svým způsobem jakoby širší, že loni dobrý, jako nějak to fungovalo, viděli jsme, že prostě to má smysl, co tam ten hák dělá a to co se stalo vlastně v létě, tak jsem bral, že jo, většina hráčů, který vlastně nejsou potřeba, nebo jako by, by, tam stejně tu budoucnost neměli, tak odešli. Plus pak teda na druhou stranu přišli prostě hráči, kteří mají potenciál tam dalších x let něco dělat, nebo případně alespoň ten tým rozšířit z hlediska jako nějakého počtu nebo i ty kvality. Jenom vlastně od prvních zápasů to pak nefunguje. No. Kdybych jako měl být nějak konkrétnější, tak nebo nevím, jestli jako nějak vypíchnout konkrétní hráče, a ve výsledku věřím, že v každém je nějaký potenciál, Jenom mě třeba vždycky mrzí, když ti hráči přijdou za částku, která je podle mě trošku přestřelená, jako třeba ten Rasmus do útoku, tak jako beru, že má nějaký potenciál, jenom jako nečekal bych, že takový hráč bude stát tolik peněz. Jo, já chápu, že United chce každý podojit, jenom ve chvíli, kdy ty máš nějaký omezenější rozpočet a musíš se jako by dívat na to trošku podle mě chytřej, tak nevím, jestli je rozumný takového hráče, jako, nebo do takového hráče vkládat až takovou důvěru, že v něm máš prostě toho útočníka na x dalších let a prostě nevím, jako teoreticky, jo, jako zase, když takhle přemýšlím a pardon za zmatky, tak uh, přemýšlím nad tím, že jo, teoreticky, když ten hráč byl vytipovaný a vidí v něm posilu na dalších x let a on je kvalitní, tak jako dobrý, jenom v současné chvíli, kdy ten tým potřebuješ nějak uh, široce uh, posílit a posunout, tak uh, nevím, jestli to je jako úplně ta nejlepší investice. Jo? Že chápu i to Onanu, ale prostě ve výsledku mě třeba se líbilo, jak dechá. působil na, na jaře a jakoby ve hře nohama, že se zlepšil, tak zase si říkám, jo, jako přivést za 50 mega hráče, když tyhle ty peníze můžeš dát na post, které tě jako víc pálí, nevím. No tak jako takhle jsem spíš přemýšlel, ale ve výsledku jsem to bral pozitivně, po tom létu jsem byl rád, že prostě přišel i hráč jako Mount, který přišel za dobrou částku, aby jako neměl dobrou sezonu v Chelsea, tak jsem si říkal, jo, jakože viděli jsme, co on dokáže, může pomoct prostě, aby tam Bruno na to nebyl sám, může si občas aj Bruno posedět, jo, no ale on se <laughs> taky zranil. A není to jako dobrý, no. Já ve výsledku věřím, že nějaký potenciál to má a věřím, že to bude dobrý jednou zase, jo. Že celkově já tomu nějak chci věřit a když se podíváte na, ten, na, tu sestavu a vidíte, co tam bylo třeba i loni, tak ve výsledku si říkám, že není jako nějaký důvod k tomu, abych jako nevěřil, že zase to nemůže být dobrý. Jenom prostě je k tomu potřeba, aby se ti hráči někde chytli, aby prostě alespoň někdo měl formu nějakou trošku rozumnou z těch hráčů, u kterých to fakt jako má pak smysl nějak jako být potenciálně nějaký rozdílový, protože třeba Rashford nebo takovýhle hráči jsou prostě výjimeční a dokážou ty zápasy nějak vyhrávat, ale prostě když nemají tuhle formu a nemáš prostě v okol se opřít, tak je to prostě špatný. Takže já jako věřím tomu, že to bude dobrý a že ti hráči, kteří tam přišli, takže nějakou hodnotu pro ten současný i budoucí tým mají, jenom momentálně prostě můžu také působit za Vocasa, protože fakt jako to nevypadá úplně dobře. Nepůsobíš vůbec, to se neboj. jakože z uh, těch hráčů, kteří přišli, já problém těž nemám s nikým. Když jsem se teda zamýšlel nad tím, že na tým Hojlundom, že velká čiastka, my dáme útočníka číslo jedna a kupíme hráča, který dal 9 gólov v sérii A minulé sezóne, že či toto má být odpoveď na útočníka, ale tak možno se rátalo s tým, že to viac poťahá Rashford, Bruno mm. alebo neviem, iný, ale aj tak podle mě strašně velká dôvera, ale to Hojlund vlastně patří k tomu najpozitívnejšiemu, čo nám zatiaľ tento prestupak ukázal. A aj? jenom já k tomu útočníkovi doplním, že částečně asi nějak nějak souhlasím, jako ta částka z toho Holunda byla velká. A i ta dvovera, Luky. i ta, ale spíš jde o to, že my ale nemáme druhého útočníka. To znamená, že tam ani nemůžeš nikoho jiného dát. Ty prakticky, no. když vystříláš Holunda, tak víš, že ten týpek, kdo tam za ní přijde, což je Martial, ten je úplně mimo. Jo, ten, to je absolutně ale úplně, A jako, z... jako Martial, to se mě je úplně že to je absolutně zbytečný hráč, to je jako jeden z mála, který je horší než Antony, to je co říct. A <laughs> Ty to prostě víš, že když ho tam dáš, tak řekneš, ok, tak zápas končil, tak hrajeme do sebe z Tak jakože už takhle hrajeme prostě bez pravého křídla, kde víš, že ten týpek napravo prostě ti nedá golání asistenci, že je úplně mimo. A teď, když ti do toho ještě přijde Martial, tak tam máš dva borce, o kterých víš, že jsou úplně mimo. A ty z útoční trojce čekáš jenom něco od Rashforda, který nemá vůbec dobrou sezónu, ale aspoň od ní něco jako čeká, že by mohl něco udělat, až má třeba jo, aspoň máš toho, tak, že by mohl. Aspoň máš tu, aspoň máš tu náděj prostě. Jo, ale u, u Antonyho ani u Marcia tam není ani žádný náznak. Ty, ty prostě víš, že tam, tam, se nic nestane. Tam jako jediný, jak oni nazbírají asistenci nebo gol, tak je to, že to někomu přihrajou a on to vystřelí z dálky úplně random. Ale jako, že by něco vymysleli, to, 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 to a o ani jednoho nemůže čekat gol, vůbec nic. Nebo že by jako dali nějaký gol, jakože hmm, po individuální akci nebo něco, tak to prostě je úplně mimo, jo? a to prostě o, směrem dopředu je to velký problém. My jsme ten problém směrem dopředu měli minulý rok. Rozdíl byl prostě Kasemiro. My jsme to viděli, když Kasemiro dostal červenou kartu, my jsme, tak jak jsme tragický letos, tak my jsme úplně stejně tragický byli i minulý rok, bez Kasemira. Když si pamatujete, jak dostal ty dvě červené relativně blízko po sobě. Tak hmm. my jsme takhle tragicky byli i minulý rok bez Kasemira. Problém je, že letos Kasemiro je uh, prostě bez formy. To znamená, že i když tam je, tak je to prostě špatný. A ani toho Rashforda. A, jo, a, no, a to je, to, je, náš problém jako směrem, směrem dozadu, že my jsme ani minulý rok nebyli dobrý směrem dopředu, my jsme byli velmi špatný směrem dopředu. Tam dával goly prakticky jenom Rashford a Casemiro. Jo, a občas Bruno ale, ale my jsme ani minulý rok od nás nikdo nedával jako ostatní góly, to prakticky tahle Rashford, ale ty zápasy jsme dokázali vyhrávat o gól. Čím, že jsme měli dobrou defenzívu. Problém je, že prostě Lisandro dlouhodobě zraněný a už na začátku sezóny, co říkal ten hák, tak hrál zraněný, jenom teď si to úplně, úplně jako by dodělal. Varan klasika, ten prostě nemůže hrát více jak jeden zápas za týden, protože už mu je podle mě jako třeba 60. No, a, a pak tam máš Kasemira, který jako nemá formu. Takže ono se prakticky úplně jako všechno rozpadlo. A když k tomu přidáš to, že máš furt v základu, základu lomenou dohry, hry někdy chodí hráči, o kterých víš, že nepřijde žádný rozdíl, tak prakticky ani se nemáš jako víš, že však náš talisman je pelistrý. Ten borec jako není v ničem dobrý. Víš, jakože co, co je, co je jako, že to, v čem pelistrý jako vyniká? jo, tím, že bojuje. To je stejný jako Antony, co je jeho největší, největší přednost? Uh, pressing. Jako největší přednost našich dvou možností na pravém křídle je, že bojujou. <laughs> Jakože to, to, prostě, to, to prostě nemůže být jako, to nemůže být jako funkční, že jo. A co je přednost Marciala, to nevím. To je samozřejmě ani, dobré, že bojují, aby, aby, jsme, to pochválili. Ne, ne, samozřejmě, jenomže oni bojují, jenomže když se podíváš, tak bojuje Haaland, bojuje De Bruyne, bojuje Bernardo. A to jsou typci, kteří jsou nejlepší na světě a bojují úplně stejně. Problém hmm, je, že my, asi? když máme někoho, kdo trošku jako umí hrát fotbal, jako třeba Rashford, tak ten týpek prostě neběhá, protože má ego až na stropě a, a prostě je extrémně línej, že jo. A to je rozdíl mezi náma asi ty, že když už u nás někdo je nějak talentovaný, jako například Rashford, tak ten týpek jako to je absolutní jako nulová práce pro tým. On vůbec neběhá. To je tak línej fotbalista. A no jasně, má zápasy kdy, jo, ale určitě to nemůžeš srovnat s hráčem a City. Jako Rashford by v City v životě nehrál vzhledem k jeho porkrejtu. To, to, je jako tragický, ale samozřejmě u nás hrál, protože to je jediný ofenzivní hráč, kromě Hojlunda, který je schopný skórovat. Takže samozřejmě, že u nás vlastně musí hrát. Ale vlastně v těch top týmech by v životě nehrál, protože je línej a absolutně nepracuje pro tým. A to, jako jeho rozhodování, že, m, že je sobecký a tak, tak samozřejmě, to je všechno jako špatně, ale trpíš to, protože to je vlastně jediný fotbalista, který by vlastně mohl dát i góla. Protože od Antonyho s Marciálem tam nečeká, že by dal góla. Tak seš rád i za toho Rashforda, který samozřejmě v ideálním týmu by taky nehrál, protože to absolutně není jako týmový hráč. Hmm. A Luky, aby si mal nějaké oznaky ty posily, které přišly? Já, já vím pozitivně toho Hyunda, samozřejmě jako číselně to není tak dobrý, uh, nebo není to vůbec dobrý číselně, ale, ale herně mě se Hyundai fakt líbí, jakože má absolutně tragickou podporu, ale, ale je fakt silný v soubojích, uh, má, do, má dobrý zakončení, má výborný výběr místa a on se mi fakt, fakt, se mi hodně líbí a, a jemu třeba hodně věřím. Takže, takže u něj pozitivní mount, jako, ta, jako, takhle, já jsem byl rád, že přišel, za mě typologicky se tam mega hodil, ale zpětně zjišťujeme, že to jako nebyl, nebyl, minimálně zatím jako dobrý tah, no, jakože Mount je zatím jako... Bole zraněný, to nám tak trošku dává, že ještě se to možná zlepší, ale... Jo, ale... tak samozřejmě může se to zlepšit, ale a i když hrál, tak byl jako hrozný a většinou patřil k tomu nejhoršímu. A ten střed hřiště jako s ním byl příšerný. Jako když tam pak přišel Eriksen, tak jsme viděli, že Eriksen je jako úplně jinde v fotbalově. To jsem chtěl právě ještě povedat, že to mi napadlo během toho, jako jsme to hodnotili, že keby to mm. mal být ještě aspoň nějak pozitivní k někomu, tak je to právě Eriksen, Já, který když no. tam přijde z lavičky, tak to je jeden z malých hráčů, který tam dokáže něco vymyslet a mm. který je doslova příkladem mm. výšku týmu. Takže všetká čes Eriksenovi za to, co ještě on dokáže po tom všetkom, čím si prešiel, ještě odohrať. Jo, jo. Asi to už nikdy nebude na pravidelný základ, mm. ale ten chlap, keď príde, to, čo on tam dokáže dávat z jednotky, ako je kreatívný, to je velký obdiv. Jo, Fakt, souhlasím, Ještě Fy Fyzicky samozřejmě nemůže ex. hrát jako pravidelně a, a nezvládá jako vysoký pressing a tak, ale na míč je neuvěřitelný. Souhlasím, že to je ještě také to nějaké další pozitivum, které jsme teda vyťahli. Uh, Martes. Já, jestli jenom ještě můžu. No. Mě napadá jenom, jako tohle se taky souhlasím, taky asi Eriksen nepřišel s tím, že bude hrát každý zápas a ve výsledku možná hraje víc, než se čekalo, což je jako taky takový trošku smutný. Hmm. Ale kdybych jenom ještě byl pozitivní, teda se snažil, tak i když jako jsem poukazoval na tu vysokou částku za Hojlunda, tak já reálně věřím, že třeba do toho loňského týmu by ve výsledku byl hodně zajímavou postavou, protože kdyby tam měl Rashforda, který jako byl ve formě, a případně tam jako bylo víc hráčů, třeba nezměnili jsme Garnáča a my vlastně do téhle sezóny jsme stupovali s tím, že Garnáčo se třeba ještě posune na pravou jo, Pelistry prostě není nějaký fantastický, ale když vezmu jakoby křídla, co třeba odešly, tak mi se jako líbí víc, jak třeba Elanga. A hmm. pak tam byl taky Jadon Sancho, jo? <laughs> tak se taky říkalo, že, nebo tak, tak já jsem třeba taky čekal, že by jako mohl být konečně lepší sezónu mluvilo se o tom, že Greenwood by teoreticky se mohl zapojit, tak si říkáš, že teoreticky těch možností tam máš dost a když čekáš, že vlastně Garnacho bude dobrý, Rashford bude dobrý, tak vlastně i čekáš, že to chybějící místo toho střelce, někdo jako Hojlund, který se jevil slušně, aspoň jako z nějakých těch zpráv, co o něm šli, tak že to jako mohlo, mohlo fungovat a já souhlasím s Prážou, že podle toho, jako jak Hojlund třeba maká, nebo co od ně vidíme, tak on jako je velmi zajímavý hráč, jenom teď je tam momentálně na to sám a trpí na to, že v podstatě tam nemá tu podporu nebo nikoho jiného, kdo by tam byl s ním. Jo? Žiť, já nevím, ale myslím si, že nejlepší střelec United je Casemiro teď, a, nebo McTominay, jo, jeden z nich, nevím, ale prostě je to smutný, jakože není to prostě jenom o tom Hojlundovi, jako věřím, že ten se právě může vyplatit, byť byl drahý ale jako hodně trpí právě tím, že loňskou sezónu to vypadalo, že teď to bude jako daleko úplně jinde až ti hráči, kteří tam měli být s ním a měli tvořit ten útok, tak ve výsledku skoro všichni selhali nebo jsou za očekáváním. <laughs> no, na se jsem mají zabudol, ten taktiež, čekali jsme zlomovou sezónu, za teda nič, ale tam má člověk nádej, že má stále 19 rokov, takže se to ještě může nějako, nějako zmení. a možná i sám trpí na to, že vlastně Rashford je tlačený, lebo je to vlastně náš nejlepší hráč možno z nějakého overall ratingu možná jeden z nejlepších, alebo že má ten potenciál střídat gol. A víme, že garnáč je teda nejlepší na ľavej strane, straně, ale tiež je to zatím slabé aj z jeho strany. No a aby to teda bylo také, že nejen kritizujeme a tak, ale ako by byste možno vy zoradili, že čo je zlé na Manchester Manchesteru, alebo rozložit nějaký ten podíl viny kde, kde začať? Sú to posily, kde každý z toho hráčov sa javí celkom dobre, prídu do klubu a tí hráči hrajú podpriemerne. A kde je chyba? Budeme zase vyťahovať zeleno šály, nadávať na glazerovcov, alebo odvoláme ten hága, alebo vybudujeme pro Ronaldo novú výrivku. Kedy konečne, v čem je podľa vás ten problém v United, že my tu máme 30. októbra, tu nahráváme a jsme negativní, balíme se doslova už. Márti, kde začať v United? Co je to zlé vlastně? No, to je strašně těžké odpovědět, protože jako ono těch věcí je hrozně moc, ale mě jako, hele, jako kdybych fakt zase chtěl být trošku aspoň pozitivní, tak mně přijde, že teď jsme na tom daleko hůř, než prostě bychom měli mít s tím, co tam jako máme. Takže já věřím, že ten hák, nebo to byla šílená věta, ale prostě já třeba věřím v ten hákovou kvalitu. Myslím si, že to, co loni nějak dokázal z United předvádět, takže to je jakoby replikovatelný kor s tím týmem, co má tam teď. Jenom potřebuje asi nějakou podporu, prostě fakt jako tam nic nefunguje. Jo? Tam máš zraněných hodně hráčů, hlavně teda v té zadní řadě, a pak nemáš vlastně skoro nikoho ve formě. Tak já jako nevěřím, že teď vlastně je něco, co jako nějaká jedna věc, která to může změnit. Prostě možná nějaký zápas, kde se někdo chytne, jako přestupák je daleko, tak to ještě bych asi jako neřešil, ale prostě fakt jako nějaký zápas, kdy se někdo chytne, někdo vyletí a pak ti hráči okolo něho se taky jako nějak nakopnou. Možná návrat nějakého zraněného hráče, je těžko říct, ale jako tohle je asi to, co bych řekl, že může být dobrý, ale jinak nějak jako ty příčiny, tak jako já furt se opírám o to, že je hodně zraněných a že až nebudou zít zranění, takže to bude dobrý. Jo, můžeme se bavit o glazerech, ale tam jako souhlasím částečně s tím, co říkal prážev, jakože jo, je to problém, prostě nepomohli týmu, ale reálně oni jako dali nějaký peníze a ty nejsou prostě tam vidět. Jo, jakože můžeme nadávat na x věcí, co se stalo a prostě já jako budu rád, když se vyčistí ten vzduch, budou pryč, ale zase na druhou stranu to, co se děje teď, tak jako m, nevím, jako můžeme je kritizovat za to, že prostě nedali o nějakých 30, 50 milionů víc, ale reálně teď vzhledem k tomu, jak jsme na tom s nějakým financial pay, fair play, anebo s nějakýma možnostma, tak jako nejde to úplně takhle. My prostě máme pracovat s tím, co jakoby máme k dispozici a pracujeme s tím strašně špatně. A jako nemyslím jenom finance, myslím i hráče a jako celkově všechno to okolo klubu. Jako, já nevím, mě přijde, že teď to až jako moc nefunguje, že to je až jako divný, jak moc to nefunguje. Já nevím, jak bych to popsal, ale prostě... Já mám takovou jednu teorii, že to prostě no. to značí, že ten klub a to už vlastně dlhodobo rozpráváme, rozprávame. Je prostě fakt, že normálně nasiaknutý nějakým, neúspechom, neúspěchem, něčím nakazený, prostě prehnitý, nevím, ako to jinak popísať, ale tak to za mě funguje. Protože ty nemůžeš kupovat takých hráčov, utrácať také miliony, privádzať aj kvalitných hráčov a aby to nemohlo fungovat. Jo, to jo, ale jako bych si proste... že my, promiň, ale jakože minulou sezónu to za mě byla nejpozitivnější sezóna od odchodu Alexe Fergasna, protože jako neříkám z hlediska nějakýho, nějakých úspěchů, ale z hlediska toho, co jsem viděl a věřil v tu budoucnost, že jako mně to je jedno, když se prostě nevyhraje nějakou sezónu pohár, když to jako není dobrý, ale když tam vidíš jako nějaký ten potenciál a reálně na tom hřišti jsem viděl něco, co se buduje a co má smysl a co měli ti hráči, kteří přišli anebo případně co čekali na nějakou šanci na se, tak ještě tuhle sezónu pozvednout. A to, jak to by teď nefunguje, jasný, prostě ta teorie jako, taky je tam něco prostě prohnilý, jo, je to špatný, ale jako fakt nevím, proč se, co se jako stalo, že tenhle tým, který fungoval, ale jevil se jsem nejenom asi mně tak jako dobře, tak najednou až jako tak nefunguje. To je, prostě všechno se úplně posralo a najednou i ten ten hák, který vypadal, že je prostě nejbožejší kouč uh, za dlouhou dobu, tak jako taky mu hodně věcí nevychází a prostě dělá tam zvláštní tahy a možná by třeba taky pomohlo, kdyby možná někde trošku víc zariskoval anebo případně jako fakt nedával furt ty podobný hráče, byť jako i je to znouze. Mm, já vám dodám, že možno, čo nám tak zalepilo oči, to je taká teorie, kterou kterou tu někteří zděláme, že vlastně minulý rok nás trochu víc potěhal Rashford, jako ako, mm. bylo možné, ale že on nám sám vystřelil strašně veľa bodou a i kvůli němu a kvůli jeho nezmyselné forme jsme skončili takto vysoko. Hej? A no, že vlastně, kdyby nebylo tej toho nezmyselného overperformingu Rashforda, takže jsme možná na tom, řekne, možno šiestý, a nehovorili bychom, že to je vynikající sezóna, čiže toto je taký ten point, že kde jsme si možno mali nastavit trošku zrkadlo a možno trošku kritickě zhodnotit, že ok, jsme sice třetí, ale nebyť tých nezmyselných dvou měsíců, tak jsme, tak jsme šiestý, ale já ja jsem jakože Člověk se na to snaží pozrat objektivně, ale prostě jsme fanoušky United, tak trošku nám to tak někdy zalepí oči. Hej, že... No, ale, ale, víš, uhum. že zá, zároveň ty očekáváš, že my jsme byli třetí s tím, že jediný ofenzivní hráč, kdo dával góly, tak byl Rashford. Nikdo jiný z to nedával. A v momentě, kdy přišel Hojlund, přišel Mount, Uh, přišel vlastně Amrabat uh, do zálohy, to ne, že Amrabat by měl dávat góly, ale minimálně máš silnější jako střed hřiště, víc možností, vlastně Amrabat ti nabízí možnost, že nemusí hrát každý zápas Kasemiro. Uh, Víš, že nemusí hrát jako úplně, úplně každý zápas, že to tam dokáže, jakoby... Mm, No prostě máš tu možnost, že i když se mi dohrát nebude, tak tam máš někoho, koho tam už dát. Plus do ofenzívy máš tam Mounta, který byl v posledních letech gólovej, minulý rok neměl nejlepší, ale víš, že zase další góly navíc. Plus máme konečně útočníka, když jsme minulý rok byli bez útočníka. Tak a, a máš Golmana, který dokáže hrát nohama, to znamená nějaké očekávání toho, že se zlepší naše přechodová fáze a tak. Takže ono potom jako dávalo smysl být pozitivní. To, že to nevyšlo už je jako druhá věc. No. Hmm. Ok, čo je, za teba, čo je teba zlé, aby sme uzavreli túto youtube časť? Alebo že to, či už z dlhodobého to pojmeš, alebo teda v aktuálnej sezóně, že čo ti príde ako, ako ten problém United, takže že možno najväčší, alebo najväčšie tri, že prečo uh, také výkony, ako by sme chceli. Plus samozrejme, můžeme povedať, že zranenia, ja nevrajím, že nie, ale zase, kto netrpí na zranenia v tejto sezóne? Čak fanúšikovia Chelsea, City by vedeli rozprávať, hej? Jo nevím. Upřímně to vůbec ne nevím, jakože upřímně to vůbec nechápu. Jako ta teorie toho, že to je zhnilý úplně celý, je podle mě jediná, která to může něco, něco aspoň vysvětlit. Ale jinak podle mě není možný, aby prostě každý hráč, který přišel k nám, tak byl úplně mimo. Dívám si, že Casemiro prostě byl minulý rok tak top, teď prostě přijde, víš, jak kdyby jim to bylo jako jedno, jak kdyby v tom klubu byla úplně mentalita od zaměstnanců přes vedení všechny, úplně, že mentalita toho, že hmm, tak prostě stejně prohrám, proč se snažit. Víš, že Casemiro prostě přijde, vypadá, že má o 20 kg víc v téhle sezóně. Však ten porec tu tlustej. Víš, jakože... A to, a to minulý, minulý rok byl víš, že náš nejlepší hráč. Rashford konečně zažil jako dobrou sezónu. Uh... A letos už je zase zpátky v tom, že je prostě mimo. Fůj, to není, že je zpátky Luky, ale to je extrémně no, mimo, tak tebo, mimo, no jasně, mimo ještě nikdy te, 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 Takhle, tak teď je úplně mimo, ale minulý rok prostě overperformoval. Totálně. Jo A, a prostě teď je, teď je jako úplně mimo, ale, ale není to prostě top, top hráč, který, který se z něho jako dělal. Samozřejmě to dobrý fotbalista, o tom žádná, ale nevidím v něm prostě vyníziu se, chápeš? a který prostě to do, dokazuje jako pravidelně a ne tři měsíce za rok. No, no a jako v čem to já nevím, reálně, jako reálně nevím, víš, že prostě máš tady Lisandra Martineze, který minulý rok zase brutálně jako prostě začne tahle sezóna a ten borec je prostě poloviční, prohrává souboje, je nedůrazný. Ví, že víme to hodí na zranění. A jasně, a víme veci. toho na zranění, jasně. Přijde ti ona, na který prostě je absolutně jako měl výbornou sezonu minulý rok. Obecně to je prostě skvělý golman. A přijde a začne dělat jako hrubky. Jakože reálně to podle mě není jako na co. Jasně máš tam jako některý hráči, který prostě evidentně tu kvalitu nemají ale i tak to nemůže být takhle, my jsme asi zmínili lidi, jako budou vědět, koho myslíme, ale není potřeba je opakovat, ale prostě jako jediný vysvětlení, který mě napadá, a nejenom k téhle sezóně, ale k posledním, dejme tomu sedmi, osmi, desíti sezónám, takže to prostě úplně zhnilý. A že prostě je, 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 jak, kdyby nás někdo zaklel. Já teďka je úplně jedno, kdo, kdo do toho klubu přijde, ale prostě vlastně nic nefunguje. Mm -hmm. Já bych vám ještě možná lepší příklad dala. To je vlastně Jadon Sancho, který před přestupem do United patril k top 5 nejproduktivnějším hráčům na světě. A přijde do klubu jako United a chlapec z něj vědějí Semer. No, neví, ale ty to vidíš, že ten týpek je tlustý. Vždyť je zase to, je to stejný co Kasemiru. Ten týpek má dva roky na dváhu, ty vole. Reálně má dva roky na váhu a je neuvěřitelně línej. To já jsem říkal o Rashfordovi, že je línej a je ale kámo, to, co předvádí Sancho, když hraje, když jsem ti posílal to video, jak ten týpek trénuje, když ten týpek neumí udělat jeden klik, ty vole. To, to, mm. ne, to není normální. To, to, právě proto já si myslím, že tam je prostě nějaký problém v hlavě, protože není možný, když jasně je to jedno TikTokový video, může to být vystřižený, vytrhnutý z kontextu. Ale jako viděl jsem, jakým způsobem, jako na Bruna se hodně nadává a nemá ideální sezónu, ale ty je to jeden z mála hráčů, který, u který, bo kterým nejde vzít to, že chtěj, chtějí, že chtěj a že se snaží. Ne vždycky to vyjde, ale prostě chtěj a snaží se. A Bruno je fakt jeden z mála a to, ten byl zrovna na tom videu a viděl si, jak prostě trénuje, nebo respektive tam klikoval Bruno, který dělal prostě normální kliky. A pak jsem viděl, co, co udělal Sancho, který prostě neumí udělat klik. A tam ten borec má prostě dva roky na váhu, tak jako co s tím chceš dělat? Takže jako, co s tímhle uděláš jako trenér? Prostě když ti, když ti hráč, když hráč, prostě, co má být jakoby nějaký rychlej, pohyblivý a tak dále, když oni se snažili s tím Sančem, posílali ho volek k psychologovi, posílali ho k trenérovi do Holandska, on se zlepšil v závěru té sezóny a bum, přijde před příprava a Borec zase s nadváhou přijde. Co s tímhle jako chceš dělat? Víš, jakože to je hmm. prostě problém mentality. To, to není jako... Já, já, třeba případ Sančov vůbec nedávám za vinu ten Hágovi. Hmm. Ten, ten týpek prostě co máš udělat s tím, když se mu snažíš mentálně pomoct, snažíš se mu sehnat psychologa, snažíš se mu dát individuální tréninky. Dáš ho na desiatku, na jeho pozici. Prosím. Dá se povedať, že dáš ho aj centrálně do ihriska, když zhrála desítku, jo, jako jo ne, jo, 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 A k tomu nepomůže. Pak mu fakt dáváš mu šance, někdy to bylo i na úkor Garnáča, že prostě jsem říkal, ty zase hraje ten Sancho, který nic neudělá a sedí Garnáčo dáváš mu šance, on, on, on ti je absolutně nevrátí a pak přijde předsezonní příprava a bude si přijde s nadváhou. Co s tímhle jako chceš dělat? Mm. A, a, potom mu víš, že potom uh, chceš od něj jako... Um, že nějaký, aby dodržoval nějaký disciplinární věci a týpek se urazí a přestane trénovat s týmem. A o, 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 odmítá se omluvit odmítá se omluvit za to, že trénuje špatně a má nadváhu. Co chceš s, touhle, s tímhle levelem jako profesionality dělat? To prostě, to prostě ani nejde, to kámo by nikdo tohle nezvládl. Mm -hmm. To jediný fakt, nějako... že je to prostě zhnilý uvnitř, no. Martě, jsi ty ještě nějakou myšlenku, k tomu doplnit? Že proč to teda pro tebe tak nefunguje? No, to je jako fakt složitý, jak říct. Jako tam je to hrozně moc, co mě nedává smysl, že to až tak nefunguje ten Sancho, to je takový výsměch, jako nechápu toho borce. Mě docela zklamal, protože zase, jo, to je prostě jeden z těch, který jsem se zastával, protože z toho tria, skvělýho tria mladých hráčů, Haaland, Bellingham a Sancho, tak mě přišel on jako ten potenciálně nejtalentovanější a teď vlastně vidíme jako ten kontrast, prostě je to šílený. A jako Sancho, já nevím, jo, on, když jsem, když jsem vás takhle poslouchal, tak jako ta mentalita dělá hrozně moc. Nám třeba strašně moc pomohlo, když přišel Casemiro, Varán a když tihle dva jsou na hřišti, plus ještě s Brunem, tak tam vidíš prostě bojovníky, kteří nějak jakoby dokážou ten tým nakopnout prostě jenom svým chováním na hřišti. Jo? Proto se mi třeba líbí i Dalot, který, když, i když se mu nedařilo, tak aspoň makal, oslavoval prostě s Lisandrem každý dobrý zkus. Jo? Tak to, to, to se mi prostě líbí tyhle ty věci. No ale pak máš prostě Sanča, který když jako byly už nějaký ty zprávy o něm i z Dortmundu, nebo takhle zpětně se dozvídá, že prostě ho tam kouč musel budit na tréninky a takovéhle jako blbosti, tak si říká, že dobře, tak tenhle ten hráč je prostě rád fotbalistou, ale nerad proto jako něco dělá, aby byl lepším fotbalistou. Někdy mu to stačilo, prostě dobrý mladý kluk, jako byl extrémně talentovaný, ale jakmile musel makat nebo přijít do týmu, kde to třeba tak nefunguje, ve prospěch jeho hry, tak to už prostě nedokázal. Jako fakt nechápu, že se stalo až to takhle jakoby razantní ten jeho sešup, protože on fakt jako co předváděl v Dortmundu, to bylo parádní. To, ten hráč měl v noze úplně neskutečný diamant, ale najednou po příchodu do United to, to bylo prostě, to byl normálně nějaký 17 letý kluk, co se prostě potřebuje rozkoukat. Jakože vím, že mu nebylo 17, ale prostě na mě takhle působil, jak někdo prostě, kdo, ke komu jako musíš přistupovat strašně trpělivě a všechno tohle a ne prostě ta hvězda. Mm. Jako, fakt se mi to těžko prostě popisuje, protože to, jak to nefunguje, jak, jak bude se opakovat, je to až jako extrémně divný. Mm -hmm. a... já, já ještě k tomu jenom dodám, uh, že jak jsme se bavili o tom, že je to jako prohnilý, ne, tak když už náhodou něco začne fungovat, teď naražím na Greenwooda, tak vole, týpek jde do vězení. <laughs> <laughs> když už náhodou máme hráče, který by jako potenciálně fakt mohl dávat góly a, a vypadal, že jako je největší talent za extrémně dlouhou dobu, tak je týpe, kde jako prakticky no, nebyl ve vězení, ale prakticky uh, skoro dva roky nemohl hrát fotbal, že jo? kvůli pro, prostě tomu, že, že, skoro skončil ve vězení. Takže jako, jako, co víc tyhle vlastně podtrhuje tu, tu, jako bezmoc, když máš fotbalistu, který si říkáš, tak jest, tak tohle bude náš nejlepší hráč uh, za pár let, tohle, tohle bude náš tahoun dalších 10-15 let. Že takhle potom i Greenwooda viděla jako většina fanoušků před tou kauzou. A kam mm. pak se ti stane to, že, že v úzovkách do vězení. To to, to to, potrhuje víc, ne, než takovou. A do toho, jak si, do toho, pridatáme právě kauzu Sancho, kauzu Antony, <laughs> a do toho predaj klubu, uh, forma hráčů, zranění a Herný štýl, rozhodnutia, no. typy přestupů, aké jsme urobili. Mm -hmm. Či už tento prestupek, alebo minulé prestupáky, tak tu máme tuto nebo tento. Já ja nevím, my jsme niekedy fakt to zně, možná ještě tvrdě, a ne, nie som fanúšik úspechu, ale kedy si fakt tak připadám, že by jsme taký že fakt, že sranda klub. Mm. Že prostě to to až nie je možné. Ideme teda na hero hero, ale ještě předtím taká otázka, že Luky stručně. Aký podíl viny má podle těba na aktuálnom United Ten Hag? Iba stručně. Budeme to víc rozoberať neskôr? To, mm, na percenta mnoha. na percenta vetou, ako chceš. Není hlavní viník, tak já to řeknu. <laughs> Politicky, je já, politický Já já reálně nevím, <laughs> Já reálně ani jako já sám tu odpověď jako nedokážu sám od sebe říct, ale určitě to pokud někoho bych Vinil, tak to za mě není ten hák. Se potom spítám na hero, že koho by si vinil. ale OK. Hmm, ne, uh, <laughs> můžeš přemýšlet, máš ne, na to taky 10 minut. Martin, uh, Martin ty? 27%. 27%? <laughs> <laughs> tak, já jako nevím, Hle, nějakou vinu určitě má, já moc nevím, ono se jako hodně taky namluvilo ohledně těch přestupů, že jsou nějak spojený s tou jeho agenturou nebo nějak tak, a přece jenom ty hráči, který on si vytipoval, tak ne jako všechny... Přišli? Nebo, no jako taky, ale i ti, co přišli, tak třeba... Jako, já nevím, jo, ten Antonio chápu, že se mu třeba s ním mohlo dobře pracovat a jako všechno, takže si ho přivedl. Ale jako na druhou stranu je to prostě hráč, který jako se fakt nevyplatil. A takhle, jako když si říkáš, jako co všechno je za těma přestupama, koho jako on si vytipoval, tak si myslím, že v tomhle smyslu on mohl být trošku prozíravější a více asi zaměřit třeba na nějaký hráče i jakoby mimo ten jeho Ajax nebo to, co on znal, byť jako já, já, chápu, jo, jako dobrý, pracoval jsem mu s ním skvěle, s nima skvěle a Ajax tehdy byl fantastický, ale jako myslím si, že možná k tomu mohl přistupovat líp a když už se některým těm hráčům případně nedařilo, tak je dřív posadit. Jo, jakože třeba Anthony, jo, jasný, jo, to je možná jako šílený případ, ale on jako vlastně odehrál skoro každý zápas, jako nebo většinu zápasů hrával v základu, i když jako by tu formu neměl. Jo. On jako běhal, jo? což bylo jako fajn, a no, měl jsi tam prostě dobře, skoro zavřený o Greenwooda za něj a pak Sancha, což jako je šílený, šíleně pokrytý post. Že? To máš prostě hráče, kteří mají na transfermarktu v jednu dobu třeba hodnotu 250 mega dohromady, ale jako reálně prostě tam hraje fakt zoufalý Anthony, který umí jednu kličku a to je to jenom ještě na místě. A fakt jako nemáš tam vlastně koho bys nějak, já nevím, jako mě to přijde takový jako blbý, že chápu ho, že prostě tam neměl nějakou jinou možnost, na druhou stranu jde to i částečně za ním, že tyhle ty hráče pořád držel, dalo by se říct v tom běhu víc než by měl, jako že Peru megaera, že postavil, Ronalda tehdy a tak, ale posadil, ale myslím si, že tyhle tyho oblíbenci tam taky jako neudělali vždycky jenom dobrotu. Mm -hmm. Takže 127 27 No A jinak s tím souhlasím taky. To, se, pod to se, pot se podepisu. Potom se opýtáme na těch zvyšných 73 Luky, máme konec. Jdeme teda na Hero. A ještě předtím, jak ti dám slovo, teda rozobereme ty té témy. Půjdeme právě k ten Hágovi, kterého jsem si nechal právě na tuto Hero část. Půjdeme o prestupe, lebo jsme vraveli, že vlastně klub je nějak nasiaknutý, nebo presiaknutý nějakým neúspěchem, zhnitý, Vyběr, který si člověk chcete, možno právě nějaký predaj by tomu možno mohl pomoct. A se sa na nějaké výkony těch individuálních hráčů, nějakou to zosumarizujeme. Takže jdeme na hero ruky a dávám ti slovo. Yes, uh, ty vole, já už jsem úplně až to skončí úplně, ale to je úplně utrpení. <laughs> já jsem úplně zapomněl ty vole, jak velký utrpení dělal podcast United, ty vole. Uh, no, každopádně uh, děkujem všem, kdo tohle utrpení sledujou. A pozdravujem fanoušky ostatních klubů, kteří to užívají. Eee... Závidíme vám. Tak, závidíme vám. A tenhle podcast děláme vysloveně pro vás. To je jako, že někdy je to kliše, dneska to není kliše, protože to je asi poslední podcast, který bych chtěl nahrávat. Takže děkuji všem, kdo koukají. Budeme rádi, že budete pokračovat na Hero Hero, protože naše utrpení pokračuje dál. Protože sadu sadu masochisty, fans nevyskenoval správně. Tak uh, si můžou užívat dál další další hodinku. Další hodinku utrpení a týrání. Takže ahoj. Ciao tak. tě.